Dobrý den. Další poučený video. Před chvilku mě zavolala paní z Česku a ona strašně plakala za tu chybu, co ona udělala a tak dále. Tak, co to bylo? Ona vdana, má dítě a byla tady na dovolenou v Egyptě a potkala nějaký chlapa, který tam pracuje v hotelu. A kvůli nějaké akce v hotelu tam oni měli nějaké konverzace a on vzal její číslo. Až ona přišla zpátky do České republiky, oni začali psát spolu. Mě říkala, co její v manželství tak neklape a tak dále, jo. Takže pak ten chlap začíná pokračovat hranic, co on jej miluje, a po rozvod on bude vzít k sobě a takový blbosti. Dobře? Na začátku jemu, jak to řekne, jemu věřila jako na začátku a pokračovala s ním psát. A když on byl tak moc a začíná vydrat a takové věci, tak její sestra poslala ty zprávy do hotelu a jemu vyhazovali z práce. Paní mě říkala potom, co její bylo líto, co to bylo kvůli ní, že on přišel za práce a tak dále. A poslali mu nějaké $200. Za chvilku, už samozřejmě peníze konec, za chvilku on chce ještě $850. Dobře? Paní odmítala, začíná ohrožovat kvůli nějaké fotky nebo něco takové, co on má. Ale problém, co on dělá, nebo chyba, co on dělá, co oni poslali jeho pasport. Tak tam je jméno, rodné číslo, všechno. Dobře? A to bylo dobrý pro ta paní. Proč? Já vám to řeknu. Tak, paní lutovala strašně, co ona dělala a chtěla můj názor. Já jí říkal, co můj názor takový, co jsi úplně trubka a neměla to vůbec to dělat. A i když tobě to neklape v manželství, stejný, ty vole, nemáš podvádět na tvůj muž, nemáš podvádět na jeho. A já jí říkal, proč vás to neklape? Co, jako konec? Jako nechceš být s ním? Nebo co jako? On říkal, ne, možná, jako teď hned já chci být s ním. No, já říkal, no vidíš, tak, a máš s ním dítě. A takový, nemáš podvádět na váš muži. Nemáš podvádět na váš muž. Buďte rádi, na co máte. Buďte rádi, že máš manžela, máš děti, máš život. Buďte za to rádi. Neskurvíte to sami. Jo? Jako opravdu to jako nemá smysl, aby jsem kvůli dovolenou budu skurvit můj celý život. To přijde někoho to normální. Takže já jen říkal takhle, neboj se, buď se v klidu, já mám tady dobrýho advokáta a já jsem taky předtím řešil takové věci. To je super, co ona má, jeho pasport, rodné číslo, jméno, všechno, tak my můžeme mu soudit tady za vydírání, tady na soud v Egyptě a určitě na 100% on jako víc psat nebude. Dobře? Tak pozor na to. Já bych chtěl to zveřejnit, abyste dávali na to pozor taky. Já vás poprosím, abyste sdíleli takové video, aby to bylo poučené pro i další. Mějte se krásný. Ahoj.